Sopotnická fara je datována rokem 1712. Její nejstarší zachovaná fotografie byla vytvořena kolem roku 1900. Je na ní duchovní pastýř sopotnické farnosti, farář Václav Weigl, narozený v roce 1848, zemřel roku 1901 ve věku 53 let. Pomník na jeho hrob zhotovil František Martinec, sopotnický kameník a betonář, číslo popisné 230. Po něm se ujal sopotnické farnosti farář Josef Bezdíček, narozený 1867 ve Srubech u Vysokého Mýta. V roku 1903 nechal schátralou budovu fary zbořit a na jejich základech postavit novou. Fary ke kostelu vedl zastřešený chodník. V roku 1912 byla zahájena přestavba kostelní lodi. Pan farář Bezdíček inicioval spoustu akcí potřebných pro vesnici. Založení spořitelního spolku, elektrodružstva pro elektrifikaci obce nebo vybudování dlážděné silnice z dolního konce ke kostelu. Zřízení měšťanské školy v Sopotnici bylo podmíněno dostatkem žáků a tak přesvědčoval rodiče u nás i v sousedních obcích, aby jejich ratolesti chodili do Sopotnice. Jeho snaha nebyla marná. Měšťanka v Sopotnici zahájila vyučování v roce 1946. Zemřel v 83 letech roku 1950 a je pochován na místním hřbitově nedaleko svého předchůdce faráře Václava Weigla. Na budově fary hlodal zub času a tak v 60. letech minulého století provedla obec společně s farností její rekonstrukci. Opravený objekt využívali základní škola, lidová škola umění a přechodně zde bydleli potřebné rodiny. Připravovali se zde skupinky pro tříkrálovou sbírku a později také těsto na pečení chleba v replice gotické pece, postavené nákladem obce v roce 2010. V roce 2020 došlo konečně po několika letech jednání k vyjasnění majetkoprávního uspořádání farní budovy číslo popisné 32 a přilehlých pozemků. Zastupitelstvo obce rozhodlo starou budovu zbourat a na jejím místě nechat postavit novou. Vyklizení objektu provedl pedagogický sbor základní školy společně s pracovníky technických služeb obce Sopotnice. Příprava pro demolici trvala jeden den. Společně se starostou obce Janem Antuškem nahlédneme do útrob fary, od půdy až do sklepa, který zůstane zachován. Ne, to je ani nebyl už. Tady jsou ještě. Nazdar. Nazdar, pičku. Ahoj. Jo, takhle stačí, jo, jenom taková informace. Jo,
Dobře, tak jo, fajn, domluveno. Mějte se hezky, jo? Na shledanou. Světí to. Ne, nesvítí. Houka, tady se vyzvala plíseň evidentně. No teda to je jako, když to máte docela hluboký. Ale říkám, je otázka, jak to vydrží, no. Nocležník, zavěšený hlavou dolů, pokračoval ve spánku i přes naši přítomnost. Dubna roku 2020 začala demolice sopotnické fary. Staré trámy, prkna a půdní dlažbu odkoupila firma za předem domluvenou cenu. Demolice byla provedena své pomocí obecní technikou.
nebo se bude. Thank you.